Zpátky doma, o můj bože. Už? Co mi chybí? Pět gurmánských jídel na jedné oslavě. Dám si ryba s ranulkama. Budu jako správný Brit. To je v hajzlu, že všichni stárnou v tom okolí. A já jsem furt stejný díky tomu nápoji. Hrůzy. Ah, vypadá to jako hranolky a ryba. Nedá se udělat nějak, že bych měl koš tady v tom. Mně se tohle totiž nelíbí vůbec. To asi nepůjde. Abych chtěl prostě, ty vole, vestavěný do toho odpadkový koš. To asi nejde, co? Zdravím, vítejte. Ale to je, já jsem, tam mám samý kluky, víš co? Ty vole. Tady prostě nic takyho není. Jsem chtěl udělat ještě nějaký pulty. Jasně, tady nemůžeš dát, protože tady mám tohle. Tak. Mohl bych na to něco dát, ale nevím co. Tady nemám ani záclony, jo, můj bože. Ale od záclon by to zase mohlo chytit. Což bych nechtěl. Ne, fuj. To se vůbec nehodí. Když dávám... Tady nechci mít roletu, to je hnusný. Jedině takovouhle. Chatový žaluzie. To je hrozný. To se mi nelíbí. Co je tohle, ty vole, nějaký... Fuj. To je dobrý bambusový, ty. Mohl jsem si sem dát to takhle na dveře. Škoda, že to nejde dát na dveře. Takhle a dá to vejš úplně. To by bylo dobrý. Ve spotřebičích je to možný. Kuchyňské spotřebiče.
Mikrovlnky, kávovary a blbosti. Dřezy. Prd, prd. Ale to tady není prostě. Prostě to do té videohry nedali, hajzlové. Ale mohl bych si koupit grill. Musím dát takhle kohouta. Kikriki. No králíčka. Pipipipi. No špionážní náčiní, to už mám. Venkovní cedule cvičení. Takže to je nádhera. Sosnova korporace. To bych si mohl dát. No baseballku jsem, na zloděje třeba. Ke dveřím si dám baseballku. Ej, aj zlové, vypadněte. Cože ta fontána? Bistro, Stilson Bistro. Takhle a pak si sem dám... Já si se pak udělám... Kolik to stojí? 8001, tak si tady udělám prostě jedno, druhýho, třetí, takhle a tady taky. Prostě rytíře, úplně. Tady nějaký velký rytíř. Astronautická kariéra. Úrovně tajného agenta, malířská kariéra, spisovatelská, zločinecká, si vlastní raketu, zlaté cihly, zločinecká kariéra. Jsou tam dobrý věci, jako. Jo, to mě napadlo, drtič, odpad. Odpadkový koš, plastový koš. Odpad. Plastový odpadkový koš. Popelnice. Hej, to tady není prostě. Drtič. Drtivá deska, vole, co to je? Aha, to je malba na stěna, to nechci. To tady není, bohužel. Časem to přidají, víš co? Nevadí. Hlavně, že mám baseballovou pálku u vchodu, to mi stačí, nepotřebuji drtič odpadku. Užijte si dneska Simsy, víš co, zítra už budu hrát třeba Diablo nebo tak něco. Vydělat prachy. I když ne, já nepotřebuji 100 000. Počkat, nula. Co bych si mohl udělat? Charisma, nepotřebuju housle, ty bych chtěl. Klavír 8, komedie 4. Logika. Malování, mixologie, neplecha. Psaní, mohl bych napsat něco ještě. Napíšem nějakou knížečku. Psát. Napsat knížku, scénář k nějakému skvělému, motivační kniha. Nevím jakou, povídka pro děti, scénář, já napíšu nějaký scénář. K nějakému úžasnému filmu. Tohle je scénář. Terminátor.
Napíšu Terminátora. Sci-fi. Skvělej film. Bang, bang, bang. Terminátor prostě. Mně nejde o to chození v bordelu, já jsem chtěl, abych neměl tady koš, víš, jako. Že mi to přijde zbytečný, že jsem to chtěl mít jen vestavěný, to vinný z koš mi je, u prdele. Zdravím, Beteriku, vítej, jak se vede. Ta-dan, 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 ta-dan. Měl bych si dát k tomu spisování lahev whisky otevřít. To se dělá, když člověk píše knihu prej. Buna. Zrychlíme to, ať se mi rychle dopíše scénář. Co potřebuje moje postava? Nic. Arma je dobrá, Betariku, jako. Máš tam navíc hodně módů všelijakých, takže jako bej tebou, tak si koupím armu. Třeba. Pokud to máš s kým hrát. Trojku samozřejmě myslím. Jinak samozřejmě lolko, víš co, na tom otestuješ ten počítač až na hranici možností. Nebo Dotu, nebo CODčko. Nevím, hele, jako poradit ti hru. Nevím, jestli chceš hrát střílečku nebo tak, že jo, to je těžký. Víc jsem to ještě nedopsal, můj bože. Aha, já už jsem to dopsal. Terminátor, ne asi. Nejdřív odešlu Terminátora, brej. Co to má za hnusný ty barevný kraviny? Není to můj syn? Vůbec nevím. Zbyněk. Vůbec nevím, jak to poznám? Asi ne. Jo, běž na záchod, kámo, neboj se to. Už jdu. Stejně nakonec skončíš u těch MOBA her, že jo, takže ono je to celkem jedno, teď máš nový počítač. Vyzkouším si nějakou zajímavou novou hru. A to je píčovina nudná, víš co, jdu si zahrát lolko. Stejně to tak dopadne, vole. Ty vole, oni jsou všichni starý už, to mě úplně sere. Syn, dcera, syn, soused, cože, můj syn je soused. Dcera, syn. Přítelkyně už je stará, bohužel. Známej, soused, přítelkyně už je stará, syn. Soused, syn. Po smrti. No ty vole, to je v prdeli. Dneska jdu vlastně ještě do práce. Zdravím, Mrkony, jo, jde to. Jak u tebe? Uhadná hra se nikdy nevrovnal. Jo. Tak hraj jako ten, prostě hraje. Čau, prostě Gina, samozřejmě, já vím, že tady seš. Prostě hraje CSGO na 800x600, víš co, a na 1000 FPS, tak můžeš svůj nový počítač zkoušet tady na té hranici, víš co. Tak a jdem do práce. Ne, dát si rychle jídlo. Proč? Zbytečný rychlý jídlo. Aha. Haha. Away from.
Ne asi, všichni jsou mrtví, Dave. A co tahle? Všichni jsou mrtví, Dave, jsou mrtví. Ještě ne, ale už jsou starý, už je to vajzlu. Ale neměl, tyhle, všichni pro gameři tak hrajou, víš co, 800x600. A jedeš, víš co, hlavně je mít co nejvíc FPS ve hře. To je to nejdůležitější, grafika jde stranou, ale grafiku nepotřebuješ mít žádnou. Hlavně, že uvidíš všechno dřív než ostatní. Už mi vyšel Terminátor, za kolik se prodává? Terminátor za 160, to moc nevydělává. Potřebuji napsat pár další knížky. Psát, uděláme novou kuchařku. Nezapomeňu sníst, jasně. Dorty od mistra Stilsona. O dortech. Nehrál jsem to, bohužel. Jít do práce, o můj bože. No, jak běž do práce. Kdo volá? No, teď už jdu, prosím tě. Možná časem si zahraju Dead Rising. Pokud nebude fakt co hrát, ale to pochybuju teď. Česnekový nudle. Zdravím vás, Ezi. Jo, tak potřebuji vydělávat peníze, že jo? V té hře. Proto dělám knihu. Ježišmarja, on už je unavený. Já mám vlastně 3 dny volna teď. Kurva, smrdí mi sklenice. Mám volno? Jo, mám. Ne, nemám. Jo, mám. Dobrý. Čau, Filuto. Zábava, tradiční tvar. Zabavíme se, dáme si kávu za 8 dolarů. Dopíšeme knihu, psát, pokračovat v psaní. Dneska to nemůžu hrát do 4 do rána, dneska končím v 11, zítra jdu do práce, že jo. Já jsem se nerozhodl, víš co, tak co mám hrát, že jo, vole, na jednu stranu. Zítra už si zahraju třeba Diablo nebo něco.
Teď jsem hrál od čtvrtka jen Simsy, takže zítra budu hrát asi Diablo. A možná ještě něco, nevím. Jo, tak většinou dávám nové hry na YouTube, to jako... Long Dark tam dám taky, Strongholdy tam dám asi taky, a toho Pána prstenů tam dám taky. Na jakou hru se nejvíc těším? Nevím, hele, na Assassiny se těším a na Metal Gear se těším nejvíc. Asi, no. Metal Gear Solid je na prvním místě. Pak je až Assassin a pak jsou ty ostatní hry. Jako prostě těším se na každý single player, dalo by se říct. Ne, nechoď na návštěvu, díky zlato. Tank Wolf. Tohle já bych nemohl vyrůstat na třech hrách, jak píšeš Betariku, jakože jedna šestka, Vovko a Lolko. To prostě já si nedokážu představit, že bych si třeba půl roku nezahrál nějaký normální single player nebo takhle. Páč, mě prostě baví ty příběhy v těch hrách. Proč jdeš ke krbu, když máš hlad, ty pakárno? Dám si palačinku. 6300. Oh. Psát. Napsat knihu. Napíšu poezii nějakou, jak jsou všichni starý už, ty vole. Já jsem furt mlaďoch. Mňouk, rýmovaná stížnost, co? Švih, bum, prásk. A jsem napsal špatný i. Kurva. Nevadí, si mi stejně neumějí česky ani nijač, takže to prdele. Chybí mi společnost, důvod. Psal ne, že jsi vyrůstal a jsem tam Lolko, že jo? To byly moje jediné hry v životě, ještě to Lolko jsem tam, takže proto jsem tam dal, že... Ještě Lolko. Zdravím, Manana, si víte, jak se vede. A už jsem dopsal další knihu. Zaplatit účty. Ale ty děti, ne. Servus. Jan Minařík. To je ta moje dcera, co vypadá to, jak panenka Chucky. S tou se nechci znát, sorry. Ujde to. Ty vole, dneska mi psal, já jsem se koukal na to, ne, jsem přišel z oběda a koukám se na e-mail a tam, o, máte na YouTube komentáře, víš co, a říkám, jak si to přečtu, víš co, a tam nějaký komik, ty vole,
Hej, přestaň točit ty videa, seš kokot zajebanej, vymrdaný čůrák, víš co? Říká, co to je, ty vole? O dva ty další, úplně to stejný něco. Hej, ty jsi úplně vyhulenej, takový kokotský smích, to jsem v životě neviděl, úplně to. Říkám, do piči, to je úplně sranda. Tak jsem mu tam napsal, že díky, že se ti moje video líbilo, nebo tak něco prostě. Úplně srandisti ty lidi. Ty vole. U Eurotrack simulátoru myslím, že to psal nějaký ten člověk. Pe komici. Přestaň natáčet, víš co, ty vole. Já někam pojedu, teď mám volno. To jsem byl já, gratuluju. Já vím, že jsi to byl ty, Sailor, ne kecám, vole. S kým bych tam mohl jít, ty vole, s nějakým svým synem třeba. Do piči, to je můj syn, já ho zmlátím za toho pankáče, Ježíši Kriste. Ještě, že nechci znát ty děti. Už mám 90, co to je? Já jsem nedával. Nazdar, synu. Píči, pozdrav svého syna, ty vole. Wow. Supta. Guasha? Pepso. No píči, dobrý tričko, ty vole, ale ty kaloty jsou otřesný, synu. Co tě kurva baví, kámo? Šefenaz nabím rabaza. Upla? Huh? Seiza Shabon? Sein, ty vole. Bine? Flibin Danzel Gibbs. Ulok. Storna Flame. Mimblet Sabrisia. Arsip Nibs. Plurna. Glorsoy. Tak mají dvě vlastnosti. Smentina. And Zerdroba. Sycophus. Balafoy Polygamus. And Loy. Popíšu mu invazi robotu. Istumbula, Bratzel, oh. Spinja, Paifen, Pardu Monachorib, Labivla, Bouchard, Bikinja, Yimbara, Brenabal Agenzo, Rabal, Quexenas, Lenarg Polifa. Zagutwe Yaborba. Oh, just in a branch. Yibs. Proč všichni chodí úplně na straně? Tady jdou taky nějaký lidi úplně na straně. Kde je tohle? Spencer Kim Levisova, dobrý jméno. Velba Shurza. Barbu! Wisp! Shabibwa! Barbu! Kapim! Funiata, huh? Funiata! And Loy, Sharuna Anaburver. Hey! Sycophus! Revsing Moibim Fanjib. What the? Tvořivé je, jo. Kabuni! Flarib Griha. Galba Limna Glenk. Stumsig Salunga. Panave. Bamba Yoops. Zombo Yelbs? Pirus Kansas. Who Yibs? Sharuna Anaburveric. Quexenas. Lenarg Polifa. Fanoi. Arbo Vinia Quar. Jabba? Simbab Krako. Klanav. Shimabu. Pinyomol. Sawada Abimi. Tak čau. Pivesa. Sinku. Co já potřebuju? No, nic moc. Bohu si zahrá šachy. No. Hledat džáby zkusím, to jsem ještě neskoušel. Utíkej. Mami. Listová žába. Nice. Ah, Frulus.
Sherba Sherba. Ah! Ah! To piči, jak to tam solej pod tím videem, co? Jo, já nechci, já seru na moje syny, ale díky. Jo, bohužel jsem cvičil s tou postavou a bohužel je namakaná teď a to mě to úplně sere. Co s tou žábou můžu dělat, napíchnout jí nebo tak? Křížit žábu s... Cože, já můžu křížit žáby, oh yeah. Chci hledat víc žab. Já budu nejlepší žabokřížič na planetě Zemi. Je to... Jo, hrušeň, sklidit. Vezmu si domů hrušku. Tak a jdem domů. Kolik mi chybí, než budu starý? Hodně dlouho, 62 dní. By se vykadit. Pak si dáme k večeři. Špagety se neměl dlouho. Umít, vyprázdnit, vidět. Úplně vypnu, asi jo. Já jsem si jen prodloužil věk, osobně. Jako, aby to díl vydrželo, ta postava. I ty ostatní v tom světě. To už jde spát? Oh no. Čau Jiří. Jak se vede? Další krásný den. Jo, já jsem chtěl zasadit tu hrušku. Proč to nejde, kurva? Tak. Budu chytat na tu žábu. Ujde to. Ujde to. Jsem pan zahradník. Jo, to je ten vyspaný losos 66 kilovej. Tady ten má kolik?
Zdravím, Frenzy. Jaký to je konec naší přátelské konverzace pro dnešní den. Víš co? Můžu chytat žáby tady? Asi ne, co? No. Schválně, co chytnu na žábu. Jak se vede? Si dolevelováš postavy, levovku. To je těch ryb, co tam plave. Jo, děkuju. Terminator 203 viděl. Dorty 290. Jo, teď to je normální, víš co? To děláme všichni, co nemáme přátelé, že sedíme doma u počítače. To přece dělají lidi bez přátel, víš co? Přece člověk, co má přátelé, by nebyl doma v životě. Kurva, někdo volá. Ne, nechoď na návštěvu, sorry. Tady nic nechytnu. Víš něco vykutat? Hele. Hledat žáby. Hoho. Shinoi? Open beta je teď, že jo? Open beta RPG je teď. A jestli je tam vibe, nevím, to mě nějak nezajímá, protože stejně ta hra za... v pátek vychází, takže... bude vibe i tak, takže je to jedno celkem. Já budu žabolok nějaký. Budu slavný žabolok. Lilková žába výřivka. Výřivka, jo. A je tady nějaká veřejná zahrada. Můžu ji vykrást. Je tady ještě něco. Zdravím, zahradníci. Křížit žábu. Lilková žába surfář. Vzácná. Sedna. Sulsu. Jekla. Bnáč. Fenoj. A nemůžu teď křížit? Bmojze fenej. Bože, bože, bože. Co to je? Cynabwa kobib. Duma fliza. Zarb samzo. Quink, quink, aba. Quink, quink. Oh, Zarpava with a dip. Oh, Beringo. Arbo Vinia Quar. Jabba? Lissarak. Klanav. Oh, Wavine. Flerna. Oh, woo! Nabakuza? Piruskansis. Oh, Quink. Bima. Ziwag Mabish Shplorab Shana. Oh, Nalfig. Ne, rozdělal. Do piče, jak se úplně směju, ne. Nebalím žádnou, jen tady byli. Můžu prodat. Tohle můžu otevřít. Tohle můžu otevřít. Jen jsem si popovídal, protože ten blbec...
si chce povídat. Jablko nechci. Hledám žáby po okolí. Můžu jít na ten strom nebo něco. Zničit ho třeba. Má hlad. Tu nějaká rolka, omeleta, morský okou na černo. Jo, a pak jsem byl nohama v akvárku. Utíkej, kámo, bej se najíst. Pam, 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 pam. Tebe vás tu zase je dneska. Zdravím všech 35 lidí. Vítejte. Charisma bych si mohl dodělat. To si nepomůže tohle. Čeká, to bude... Tady to bude lepší. Zahraju koncert. Oh yeah. Klavír mám na osmičce. Ta loď není ve prostředku, kurňa. Sakra, to nejde ani dát do prostředka. Oh můj bože, to je právě blbě. Můj syn. Synu. Čo může být vláčko lok nějaký? Ču ču, čeky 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 ču ču. Meč a štít, co? Co je tohle? Lahve. Mohl by být Indiana Jones. Ale záhradní hadici, to bych si mohl pověsit tady. Já jsem chtěl mít vlastně to, tady dveře na zahradu, ty vole. Hm.
velká korková tabule. Co to jako je? Což je taky dům pro panenky. Piu, piu, piu. Robota. Piu, piu, piu. Jo, jako takhle. Jakože to dám třeba sem, jasně. Jinak je to, ale tak ono to tak nějak ani nevadí. Tady to. Ale dobrý vědět, víš co? Což jako, co to je za malý kočárek, autíčko? Hrouda hlíny. S tím si děti rádi hrajou. Je, berušky. Bych si mohl dát do obýváku. Co to je, k čemu to jako je, když tady nejsou děti. Malý housličky pro malý děti. Plazmatron 3000 nemůžu mít, o můj bože. Kariéra bavič. O, mám radši budiče sousedů. No. Safe. A tak máš zahradu, že jo, pane bože, jako na té zahradě nemám nic. A jak máš za domem místo, prostě mám. Bych si to oplotil a mohl bych tady mít zahrádku třeba. Už tady mám jabloň a dvě hrušně a chodím sem na ryby. Syn je tady, vole. Synu mám hodně, víš co? Pozvat dovnitř. Co chceš, synu? Vytáhnu na tebe tu baseballku, ty hajzle. Spustím tu auru, víš co? Boop. Vítej, synu. Smintina and Trib. Droba. Lentil. Ah. Udělám kameňák. Ohohoho, všichni se zasmějem. Ještě se stojí tak dobře, víš co? Když mě urazí, tak ho sejmu tou pálkou. Lispa Leifen. Dfunitwe. Narshaya. Kabuni. Ulak. Astronaut bych mohl být dneska teoreticky, že peněz mám jak sraček. Dám výpověď teda a budem se věnat astronautství. Co je tohle, to není moje dítě. Ne, není. Ještě že tak, se mi nelíbí to dítě. No, už nejsem slavný kuchař, ou. Dal jsem teď výpověď, synu. Promiň, synu, potřebuji si najít práci, teď budu nejlepší astronaut na planetě Zemi, najít si práci. Hmm.
Shemp, spalig orbin ne. Jo ketata. Onde baglapi. Janep shrap. Wiso. Frenic shap. Sawa. Onde baglap dupa. Slaboon. Shemp orb. Be base. Zdravím, Dave. Deeple. Shemp, spalig orbin ne. Hohoho. Já mám jen pár dětí, asi 9 nebo 10, víš co. Klidně bych mu řekl, že může přespát syn, ale bohužel není tady místo v mém malém domě. Bavič taky bych mohl být. Nebo malíř, to by se mi taky líbilo. Tajný agent taky pak. Spisovatel by bylo fajn, to jsem taky ještě neskoušel. A budu teda teď astronauti. Od 8 do 5, takže další den. Jsem astronaut, stážista. Úspěšně mluvit o vesmíru se třemi simíky. O můj bože. Dát radu, důležitý hovor, mluvit o vaření, podělit se o rybářské, blablabla, kucharství, pochválit oblečení, nadšeně vyprávět do vesmíru, ne, táta bude astronaut, kámo. Ještě si musím změnit tu aspiraci, pink. Kde to může být? Kreativita? No. Sport, kulturista. Cvičit celkem 8 hodin, vlastně 2 kusy cvičebního vybavení. Blbost. Vzdělání. Ne, příroda, ne, oblíbenost. Ty vole, to tady není. Tak si dám něco jinýho. Hudební génius si zatím dám, budu si dělat bokem hudebního génia asi. Pročíst 3 knihy, ne. Raketový vědec. Raketová věda. To by se k tomu asi hodilo, takže to bych si mohl dát. Jeden z mých chce být seštělý kutil. Šikovníš si mít, dokáží okamžitě opravovat a vylepšovat objekty. To se hodí. Úřad? Meška. Kajun. Tamsa. Aldra Amaga Jagorg. Asi, já nevím, kolik mám dětí. Čekat. Jeden. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Molabide. Bipasam. Sedm. Tiva. Jumbo. Tifl. Jo. Pana Harnip. Osm. Karenzi. Devět. Deset. Deset dětí mám. Ilpa. Shursanitva. Wisip. Rebanina. Slafa. Pročíst tři knihy, jo. Logika, tu potřebuju. Mm-hmm.
Raketovou vědu, tu potřebuju taky. O můj bože, to budu dát hodinu do té knihovny. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest. Tak, dobrý. Bych si číst. Já chci tu raketovou vědu, nebo co to bylo? Nebo ne, logika. Já nepotřebuji žádný příspěvky na děti, já se o sebe postaram sám, teď mám 30 tisíc. Vy to jako dočtu tu knížku? Cože, on si čte na záchodě námrt. To trvá asi dlouho, co než to přečte. Kam vzal tu knížku, ty idiote? On to spláchnul, ne. Počkej. Jak zjistím, kde to má dočtený? Jo, už jsem jí dočet. Čekej, je to jako... O, ty seš... Já už vím, co potřebuju, počkat. To neznám tu písničku, sorry. Zdravím, vítej. Jaký modrlot. Bohužel, cheaty nepoužívám. Dát si snídani, omletku. Pak si vykupáš, hajzle. A já jdu za chvíli do práce, co asi? Já se nebudu koupat, zbytečný. Dám si inspirativní sprchu. O ne. Tak a jdu do práce. Ujíha. Úspěšně mluvit o vesmíru se třemi simíky. Pracovat tvrdě. Studovat vesmír. Pracovat tvrdě. Jo, dobrý. Jak dlouho pracuju, ty vole? Dlouhá pracovní doba, sakra.
Jo, zase když ten jeden je v práci, tak ten druhej sim by se hodil, protože teď už by to nebylo tak špatný ovládat dva, protože prachu mám jak sraček, ale... Čau chlapečku, ty nejseš můj, sorry. Už jdu z práce. Hele, já tady tomu chlapečkovi zvednu náladu. Vesele se představím. Schwabe? Neborg? A řeknu mu něco o vesmíru. Přátelský... Nadšeně vyprávět o vesmíru. A budu mít splněný quest. Vesmír, kámo, vesmír! Naba! Mám to splněný, jo, paráda. No tak vypadni, čau. Zábava. Potřebuji zábavu, takže zastřihnu Bonze. Já jsem myslel, že jsem to dával. A tak jsem to dával. Úprava tvaru. Rozcukaný tvar. Teď bych si měl přečíst nějakou knihu. Přečíst si něco, ano. Číst. Já chci tu logiku zase. Logika druhý díl. A dobrý, už jsi dost zabavený, takže běž číst. Co dostříjej. Uíha. Jsem pes soustředěný, paráda. Když nemůžeš být soustředěný, když hraje hudba. Hezky si čti. Protože máš tu knížku tady. Co? Můj bože, ještě tak unavený jsi nebyl. Ještě si mohl pár hodin číst, než zemřeš. O tomhle zvuku se mi bude zdát určitě. Běž kakat. Pak si uvaříme sen, ne. Tou s vajíčkem. Pak to opravíš. Škoda, že po té vodě nemůže třeba uklouznout. Víš, jakože když je tady voda, tak by byla nějaká šance, že prostě, o, pane bože. A třeba si zlomí vás při tom pádu, nebo tak. To by byla sranda. Kam jdeš? Proč to jdou mejcem? Jo, protože tady to teče. Tak a... Bě si číst. S svýma skvělýma papučema. Poče, poče, poče. Good luck. Good luck. Storm of flame. Onji. Okay.
Jsem v práci a pracuju tvrdě jak jinak. Ještě musím, až přijdu z práce, potkat ještě jedno člověka a povídat se s ním o vesmíru. Tadan tadan. Že tam u toho záchoda nejspíš něco mám, sakra, asi se mi sak čet. Co si... Tak si to pak... Na YouTube. Co si mám dát na YouTube? Teď nechápu. Sakra, nejde mi chat. Jo, už jo. Jsem se dnes zajímal na služku, ona tam měla uklid jeden talíř. Nic víc, nebylo třeba ten den, jenže ona tam stála celý den a pak si vzala... Jo, to jsem měl taky. Takhle. Jiří má zítra test vesmírného zeměpisu, pokud by, jo, pokud ho nenapíše dobře, nikdy ho nepřijmou do letecké školy. Jenže celý den měl práci a nemohl se tak učit. Měl by celou noc šprtat nebo si látku jen zběžně prolétnout a raději se pořádně vyspat v naději, že to dobře dopadne. Šprtat! Prošel jsem, easy test na astronauta. Budu nejlepší astronaut v Simslandu, nebo jak se to jmenuje, ta kravina. Už jsem doma. $240, což... Navrc... vysprchovat se... najíst se... Někdo mi volá. Už ne. Bohužel. Nice se, kámo. Tak a... Bych se zabavit. Šmik, šmik, šmik. Aby spát. Já to uklidím dobře teda. Ta-dan, ta-dan. Ten hodně je úplně komický. A dneska mám volno. Uí. Tak, jsem vyspalej, takže si přečtu knížku. Znovu přečíst? A jo, já už ji mám, tak ne, tak tu nečti. Číst, logika. Logika 3. Zkus to přečet, jo, mi chci říct. Nepřečet, takže jí dočti, ty parchante. Logika 3, dělej, čti. Ty seš hajzl. Potřebuješ na záchod? Běž. Tak a... Anamip Golargus.
Pak musím odkydit. Vyhrát 5 čekových partí, přečíst 8 knih. Proč to nedáš do knihovny, to by mě taky zajímalo. Hej, co tady děláte vy, hajzlové? Mám vás třískat. Kam jdu, ty vole? Yaba Kamar? Vadish! Sharib! Flohane Kampel Espa Skoom! Zeke! Pondo! Arenak! Janib Shrafa! Ooh, Charisma 9! Popose! Spilurf! Washupaza! Blevko! Abatane! Sambo Yelbs? Huh? Hana! Co to je, ty vole? Už jsem představený ze všema. Vypravě to vesmír. Jo. Až budu mít třetí, paráda. Naschle. Díky. S Bohem. Dnes je namíchaný vejce. Ty vole, furt mi to nejde. Nebudu spát s žádnýma chlapama, sorry. Jo, tam můžeš umřít na smích a takový kraviny, myslím. Sakra, nejde mi čet, oh můj bože. Nevadí. Orb. Nurchel. Lumbic Murnawai. Co to je, jak dělá ty? Zdravím. Droba. Siwa Kimba. A harb. Kator. Yabasane. A gorba. Wadida. Garoy. Oh, Shushka. There I would be. Neplecha, což... Tudududu. Mervena Kabul! Čekaj, co to mám dělat teď? Aha, teď nic. Mohl bych jít do parku pak vyhrát ty šachový turnaje nebo tak. Poser. Safe. Safe. Budu rád šachy.
Nechápaju, proč mi nejde chat. Nazdar, kámo, ty vole, ty ještě žiješ? O, jak ty, že ty jsi tak mladý pořád. Jak prostě zjistím, že jsem vyhrál? Alec from Dover. Steve. Oh. Link to Trebane. Ah, bravo. Zarbstravoy. Slufa. Pelswa. Kazoy. Raben. Plus Wangle. Stoon. Samzo. One. One. Uh-huh. Shit. Kane West. Y'all made out some. Oi, be Felpa. Chimray Paralelidip. Zahrát si. Ale to je můj syn, ty vole. Tady s tou, přidat se ke hře. Ty vole, vypadni dítě. Doufám, že je to můj syn. Co někdo vyhraje, otec či syn? Ty vole, máš vlasy jak tvoje máma. Zenis! Huh? Sakra. Pitomý dítě. Dobrý. Ty vole. Tamhle s tím zahradníkem bych si mohl zahrát. Ne, tam už jde ten kluk. Jo. To není můj syn, dobrý. A teď bych mohl. Zdravím, pane. Zahrajeme si. Sibave. Bahira. Meshka. Dneska to nějaký divný. Jo, vyhrál jsem. Paráda, easy. Promýšlet šachové tahy? Vlastně promýšlej šachové tahy. Což je vlastně musím dělat? Přečíst 8 knih. A budu to dělat po pořadě, seru na to. Políbit, proč? Svojí bejvalou, důvod. Kam běžím, ty vole? Kde jsem, ty vole? Jak úplně běžím přes ten park, ty vole, jak v nějakým romantickém filmu. Na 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 na. Na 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 na. Tady. Dá si hamburgery. A já sem běžím, víš co. Jsem tu.
Zdravím, jak se máš, to je určitě jen přátelský polibek. Dag, dag. Nazdar. Pop Sammy Yaman. East of it. Over road. Johnky? Zub. Ty vole, já běhám jako kokot, se matám. Zdravím, Borne, vítej. Co je tady to za odpad lidský společnosti? Cože, to dítě jak úplně leze, ne? Nemalej frajer, asi můj syn. Je to můj syn? Jo, je. Zdravím, vítej, málo bydlených domů. Člověče, víš, že ani nevím. Tam je málo bydlených domů, jo. Jsem to nějak neskoumal, tady je jedna rodina. Tohle si můžeš koupit. Tady je další rodina. Další rodina. No všude tam, to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13 obydlených domů a ten zbytek si můžeš nakoupit. Nebo ne nakoupit, přestěhovat se do něj třeba. Po případě zbourat a td. A nastěhovat si tam nebo vytvořit si asi svoje rodiny nebo tak. Nevím jako vůbec. Nejsem znalec The Sims, takže se omlouvám. Já jsem něco chtěl, jo, domů číst. A už vlastně nikomu nemusím. Dobrý. Už nikomu nemusím vyprávět o vesmíru, už je to fajn. Takže si přečtu další knihu. Číst. Housle bych si mohl přečíst. Já mám já mám limitovanou edici za 1000. Asi 1600 korun mě stála ta limitovaná edice. Teď už stojí snad 900 padé nebo 930 korun. Trilontino. Jo, tak jako... Počkej, tam taky nebyla to... Tam jako v základním Simsu taky nebylo nějak extrémně moc přece pozemků, ne? Nebo jako já si to nepamatuju, jo? Takže nechci lhát. Ale taky nemyslím, že by tam toho bylo nějak extrémně moc. Musíš brát, že to nemá žádný datadisky nebo DLCčka, že jo? Takže tam teoreticky, nebo prostě je tam toho málo. Až za 2 roky do toho bude 8 datadisků a 20 DLCček, tak je jasný, že to bude tam toho víc. Nevím, fakt jako já si to nepamatuju, to už je hodně dlouhá doba, co jsem hrál trojku Simsa. Již dočti tu knihu, no já radši jdeš vyníst koš, ty blbe. Ho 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 ho. To nevím, zdravím, Kimi, vítej. Co jsem dostal? Tady tu kravinu jsem dostal a ještě něco, a já nevím, já jsem si to nekupoval jako kvůli nějakému obsahu navíc, tu limitovanou. Tam normální verze v tu chvíli, když jsem to kupoval, tak normální verze stála 989 korun a ta limitovaná 1006 korun, takže jako mě to bylo jedno, jo, jestli mám zaplatit o 20 víc a mít limitovanou.
se podívej na internetu, v čem je ta, co je v té limitovaný. Nevím, kolik budou stát DLCčka, nebo prostě ty, já si myslím, že kolem 5 kila to bude stát. Když to bude větší, teda datadisk nebo DLCčko. Ale to je jen moje ta představa. Vůbec nevím, kolik se pohybujou DLCčka. Ty vole, on vůbec nechce číst. Předočti to, ty vole. Paráda. Tak, abyš spát. Každý den jednu knihu. Jako fakt nevím, kolik stojí, to se zeptej někoho, kdo si kupuje DLCčka. Já jsem si koupil první Simsy, takže asi tak. Špenatou fritu. Pro jedno. Umění diplomacie si přečtu. Což jste většinou na třikrát. To jsem to ještě nepřečet, dělaj si srandu. Teď, konečně. Dobrý, už to dočti. Aby si dělal, co chceš teď. Mohl by se postarat o ten, o tu zahrádku. My son. Vyděláme prachy. Sim City 10 euro, malé věci a 20 euro DLC. Zdravím, vítej, Bully, jak se vede? Nenabaluju nic, čtu si knížky a tak, jsem astronaut pro dnešní den. Ale mohl bych někoho pozvat na rande, víš co? A tam nikdo není, tak nic. Už ke mně míří, to má dobrý. Check over the BD. Blanca Cor Quol. Yes, Anar. And soon, Bafatamoy. Zombo Yelps. Mr. Kalimba. Rodinný typ. Oh. Mishi Oba. Ooh, ooh. Harden of Zan. Můžu dát radu do vztahu, víš co. Lenard. Shoshin Gribix. Oh. Yamal Florba.
Bacha bys nepozval na rande vlastní dceru. Ale já vím, jak se moje děti jmenujou. Jsou to Holidayové a Kalientové. Easy. Dag. Pibdin of Web. Brabwadita. Ah, yes. Darza. Jasně, měj se, Borne, čau. Quaxen. Ours is. What does a bomber do? Mullaby. The skin on myself. Ježíš, vychči se, ty blbe. Easy. Co? Defunitwe? Kabuni! Kaluba! Mwah! So? Chop, lock, and suba! Espana! Wizak Farobe? Ching! Darza! Mwah! Dag. Mwah! Nebudu to dělat se svýma dětma, to asi ani nepůjde, když je to dcera přece. Schwabbing the curbs. Yaba. Bruno a clave. Baranga. Miku. Kaluba. Mwah. Dag. Woke up a funny. Mwah. Ah. Baranga. Ah. Miku. Adish. Baba. Oh. Ah, Flinva. Oh, Tanoba Fanoi. Oh, Vombo de Mebs. Wizak Farobe? Ale neznáte, nepotřebuje mě znát, pane bože. Stačí jen, že jsem... okouzlující romantický frajer. To úplně stačí. Jo, za zkoušku nic, všetci to chceme. Počkám, až to bude mít plný. So. Bruno a clave. Quacks a nas. Arbini. Teď už to je u konce. Vombo de Mebs. Mwah. Někdo volá. Nemám čas, sorry. Mwah. Yibs. Shiloh Amoeba? Be my Whoa, Kanami! Potřebuji spát. Co děláš, ty idioté? No, ty jsi úplně idiot. Hmm.
Two good charms. Já vím, že to není moje děcko. Dokolika my jsme hráli, nebo asi do čtyř do rána jsem asi streamoval, nevím přesně. Plus minus, kolem čtvrtý. A je to... Zdravím do Sky, vítej. Já vím, že to není moje děcko, proto s ním můžu laškovat. Když to není moje děcko. Hned jsem tu. Tak to není závislák, ty pakárno, vole. Co máš dělat, víš co? Zdravím, Krtku. Ale jako... Nevím, už jsem to říkal hodněkrát, jako mě ta čtyřka osobně baví. A... Jako je jasný, že pokud máš The Sims 3 se všema DLCčkama, datadiskama, já nevím, co k tomu všechno bylo, tak je jasný, že to pro tebe bude extrémně osekaná hra, že jo. Ale nemusíš se bát, ty DLCčka a datadisky přijdou. Zdravím, seržante, to tam může dělat každý s každým, víš co? Jako v reálu, taky ti nikdo nezakazuje dělat to, s kým chceš. Žádná americká telenovela. Užijte si poslední den Simsů, víš co, zítra už se neuvidíme. Asi nejspíš s většinou, kdo tady teď je. Je to sekané Sims 3, pěkné můj, pěkné animace a tr. Ale ne, já už si to nepamatuju, co bylo ve trojce, jo, jako... Něco tady je novýho, jako já nevím, jo. Pro mě třeba osobně, myslím, že v základu trojky, já jsem hrál vždycky jen základní hru Simsu. Takže pro mě osobně je nový chytání ryb, to myslím, že v základu nešlo, nevím. Tady kutáš ty kameny, můžeš pěstovat rostliny a tak, to taky nevím, jestli už bylo v základu. Jako něco je upravenýho, něco je horšího, určitě něco je lepšího. Bohužel to nemůžu nějak to... Nemůžu to nějak normálně ohodnotit, protože jsem se nikdy Simsům díl jak dva dny nevěnoval. A to jen tý základní verzi, takže asi tak. Pondělí jdu ráno do práce. Ty vole, zaspí dlouho, dělá si srandu. Dobré ráno.
double bondo. Skiba. Skiba na blizzard. The bombler. Shinizo, yip. Jako jedno město, asi, jako je to jedno město, ale rozdělený na dvě části. Máš tady, tady to, očkej, když ti dám tu mapu. Máš tady vlastně tohle a tohle. Ono je to vlastně v celku jedno město, ale proč je to rozdělený na části? Tady to je verbová zátoka a tady to je lázeňská oáza. Jo, tady to je spíš takový pouštní. A tohle je u lesa. Jako nejsou to přímo města podle mě, víš co, to přijde s DLCčkama, datadiskama a tak. Jako ale koncept té hry se nemění, prostě vyjde základní hra a pak si do toho nakupuješ věci, které chceš. Včera tady někdo psal, že do 3 měsíců má být první jako nějaký ten datadisk nebo DLCčko nebo co toto. Ještě mám čas, než půjdem do práce. Brahmana frizz. Fanga gorg. Yano. Připravit nápoj. Dáme si nějaký úžasný nápoj. Simovica, ohnivé moře. Buchar lemon. Dám si buchara lemona. Jo. Díky za informaci. Já stejně asi nebudu kupovat všechny ty DLCčka. Já pak teď stejně na podzim těch her bude strašně moc, takže jestli něco vyjde, nějaký datadisk nebo to, tak to stejně až koupím příští rok. Šetřím pořád prachy, Ryder. Dvakrát. Musím si užít, ty vole, čichta v práci bude dlouhá, víš co. A jdu do práce. Jako v reálu, víš co. Jiří dostal od analytika za úkol vypočítat trajektorii satelitů, což je pořádná nuda. Jiří už má navíc jinou práci, buď může zkusit přijít na vzorec, aby šly výpočty rychleji, nebo je může spočítat hezky jednu po druhé. Pátrat po vzorci. Paní Kalakopoxe, to Jiří dokázal, aby byl správný vzorec pro automatický výpočet trajektorie. Úkol se mu podaří dokončit dříve, a jak se ještě podělí o svůj objev se zbytkem týmu. Uiii. Paráda. Lehkej úkol. Lehkej úkol. Už mě to povýšili nebo tak něco? Asi jo, co? Ne, musím zaplatit 6,5 tisíce. Ještě mě nepovýšili? Ne. Jo, ahoj, užij se vlak.
Nechápu dotaz teď. O můj bože, můj syn. My son. O, už jsem čestič modulů. Světlo. Já to ani nevím, jestli dej zajít k moři. Jsem ani neskoušel, abych ti pravdu řekl. Teď nemůžu, teď chodím do práce. O víkendu. Hlad, dát si večeři. Dýňovek noči. Astronauta dělám. Aspoň myslím, že se to jmenuje astronaut. No, teď jsem čistič modulů, ale pak ze mě bude astronaut. Nebo kosmonaut. Logika. Budu muset víc si zvýšit logiku, kurňa. Teď zrovna čistím moduly, přesně tak. A teď jdu zrovna spát. Kurva, smrdí mi tady hrušky. Uříznout, třeba to bude motorovkou. To by byl námrt. To je dobrý, on to prostě vyhodí, víš co. Jsem to chtěl uříznout, ty vole, ty pakárno, by se vysrat. Snídaně toast s vajíčkem. Měl bych si přečíst knihu. Kniha číst. Tohle si přečtu. Lucas Dark, vůbec nevím, co to může být, ale. Určitě bude sranda. Ale mě to přidává zábavu, to je dobrý. Pač je to sci-fi. Ty vole, dočti to. Ne, nemám čas. Čtu si knížku. Za hodinu do práce? A jo, mě se vlastně změnila časovní ta. Od 12 do 10 do 9. Zaplatit účty, počkej. To je jedno. Tvrdě pracovat. Tvrdě pracovat.
Už mám hlad. Zaplať účty, aby spát teda. Jak to furt hoří. A můj bože. Znovu přečíst? A tak ne. Číst sci-fi. Tohle, tuhle knížku čte nějak dlouho. Hlad, snídaně. Palačinka. Záchod, pak až dojíš. Za zvuky bouchání, to je tohle, ne asi. A nebo nevím, co myslíš. Manželka. Moje postavička nemá manželku. To je přítelkyně. Ani to možná, ne? Ne. Zatím ne. To je můj skvělý Titikaka bar. V kolik jdu do práce? Ještě to chvíli potrvá. Ještě mám čas. Za hodinu do práce. Tak a můžu jít do práce. Pracovat tvrdě. Jo. Hele, ona mi vynesla koš, ta je hodňůnka. Že já mám samý takový hodný přítelkyně.